Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u novýho dílu ze hry Clash Royale. Já jsem Magician a tady v tom díle si představíme takový můj ideální deck, který teď poslední dobou hraju a v kterém se mi teda moc daří. Od rána se teda musím přiznat, že mám nějaký prohry za sebou, úplně mi to nešlo, ale když se tady podíváme, tak už jsem dosáhl na 2912 trofejí, což už se skoro blížím právě do nový arény, ale mrzí mě, že tady to video vychází takhle pozdě, protože tady proběhl dost velký update, ale kvůli dovolený jsem ho nemohl natočit. Úplně tady nebudu říkat všechny novinky, protože tady byly nějaký čachry machry s nějakýma kartama, bylo tady nějaký snižování, myslím, že s Hogem konkrétně a s Elixir kolektorem, ale tady to se úplně zaobírat nechci. Novinky asi, které mě zajímají nejvíc a vás podle mě taky, jsou nové karty. Je tady nová Hunter, který je docela dost dobrý, protože jsem viděl nějaký deky, co se s ním hrajou, a když ho máte na slušném levelu, tak je dost dobrá karta, protože vlastně když ho dáte za nějakýho třeba Golema nebo Gianta, tak on má docela dost velký rozptyl a čím vlastně blíž je ke svému cíli, tak tím vlastně má silnější damage, takže jde to docela dost dobrý na obranu a vlastně stojí jenom 4, takže je podle mě i levnej. Takže to je první karta, která tady je. Je tady i nová arena číslo 11, která se jmenuje tady Elektrovalí a s ním právě přichází i další nová karta, což je Zapít. Tady ta karta, na ní už jsou trošku horší ohlasy, ale desní taky hrá. Taky jsem měl nějaký deky na YouTube, jak s ní hrajou, ale ten Hunter mi přijde lepší. A pak vlastně tady v té aréně 10, tý Hawk Mountain, tak tady je tady vlastně legendárka nová, která ale bude zveřejněna až za 16 dní. A zatím jsem viděl jenom nějaký popisek, ale nic asi nejde usuzovat z toho, co má za schopnosti a nemá. Takže do toho si budeme muset počkat. Každopádně já tady mám v questech, tady mám legendární Česku, kterou si otevřeme v příštím díle. A tam získáme jednu legendárku. Takže možná bych ji tam mohl získat, ale já si těch 16 dní čekat nebudu, takže ji otevřu dřív a hold mi tam třeba určitě nepadne. Takže to bude do příštího videa, ale každopádně ještě jako ze začátku, než začneme hrát s tím mým oblíbeným deckem, který tady mám, tak bych vás chtěl poprosit o to, abyste jukli do popisku videa, tam máte můj Twitter, máte tam můj mail, máte tam můj Instagram a budu moc rád, když mi tady na ty tři sociální sítě zašlete vaše deky, který hrajete, protože v příštím díle bych chtěl hrát deky od fanoušků, tak vyberu nějaký deky a zkusíme zahrát a bude šance, abyste se třeba dostali do videa. Takže budu moc rád, když tady to uděláte. Každopádně pojďme už se k tomu, co je náplň vlastně tady toho dílu, a to je tady ten novej deck. Můj oblíbený. A nevím, jestli je nový. Možná jo, možná ne, já nevím. Každopádně tady ten deck jsem si strašně moc oblíbil. První věc asi, co vás zarazí, tak je to, že tam mám Golema a nemám tam Elixír kolektor, ale jak říkám, já nevím, co bych ho tady za to vyhodil. A já úplně s tím Elixírem nemám problém, že na obranu tady mám třeba právě tu Skeleton Army, mám tady ty Batmany, anebo třeba klidně i hraju ten Graveyard a Freeze, to si za chvilku ukážeme. Takže s tajícím deckem jsem spokojený. Určitě k němu máte nějaký výhrady a proto bych chtěl říct, lidi, vím asi, že se tady najdou nějaký lidi, kteří budou říkat, že ten deck je na prd a že se s ním nedá hrát a bla, ale tady jde o to, že všechny karty, a to se teď někde slyšel ve videu a strašně se mi to líbí, všechny karty, co tady máte, tak se všema kartama se dá hrát, neexistuje tady špatná karta, jde o to jenom, jak to umíte hrát. A já si myslím, že tady s tím deckem právě umím hrát a proto ho i hraju, takže pojďme si to teda ukázat. Doufám, že teda teď nebudu ve videu nákecat a že se mi to opravdu bude dařit, protože bych nerad, abych něco říkal a pak to nebyla pravda, že ano. Tak, takhle jsem to využil a teď pojďme. Hahaha, vidíte, ne, on tam dal princeznu, ne, to je škoda, ale dobrý damage, to jste viděli, to jsem zvládl vlastně kvůli třem spellům. Najednou už má věž jenom 500, což si myslím, že není vůbec špatný. Teď tady má Hoga, tak to já tady dám na to Batmany, to mi teda trošku ubere, ale já je teď mám na novém levelu a musím říct, že si je nemůžu vynachválit, protože oni dávají strašný damage, oni dávají opravdu hrozný damage. Tak, tady máme princezna, je mrtvá, super. A věž jsme docela ubránili, takže jo, úspěšný. A konečně tady máme Golema a Graveyard, což je taková stará klasika. A máme tady dokonce Nightwitchku, takže bychom si připravili Golema a Nightwitchku. To si myslím, že není úplně špatný nápad. Uvidíme, jestli třeba něco nezahraje soupeř ze Drogiunia. OK, Drogiunia, dobře, říkám proč ne. Tak, jo, tak tohle nenávidím. Lidi, slabina tady u toho deku je právě tady ta věž. To je jedna slabina. A druhá věž je, nebo druhá slabina je Sparky. Když někdo dá Sparky, jo, tak úplně vůbec nevím, jak to mám hrát. Já to většinou hraju s Freezem a potom Army, nebo hraju Graveyard, když je tady a on se tam pak otáčí jak blbec, ale je to děsbě zhruza. Nesnáším to, nesnáším Sparky, jo, a nesnáším tady tu lávovou věž, nebo jak vám se jmenuje, jo.
Inferno Tower? Teď úplně nechci kecat, tak radši nic říkat nebudu. Ale myslím si, že to je nějak tak. Tak, princezna vystřelila, takže se můžu dát Skeleton Army. S ním už by si měli poradit. Lol, on to... O jo, aha, on ten hod přežil. Aha, ok, dobře. A on tam dal novou tou věž. On tam dal novou tu věž, dobře. Takže tady vyšleme tohle a vyšleme tady Batmany. Oni teď budou po tý... Jo, jo, jdou tam. Takže věž bychom měli taky zničit. Super, věž je zničená, tohle je zničený. Kolik tam máme? Máme tam jednoho golínka. To není úplně špatný, co tam zkusit dát takhle freeze a ubrat co nejvíc s těma, protože ty netopíři ubírají opravdu hodně. Ty ubírají opravdu hodně. Ukáž, nebo nás ještě dva, no, 2000, jsme vepředu. OK, tady máme tohle a on má podle mě, on má ten záp, že jo, on má ten záp, takže já tady dám i hned Batmany. Letí velká raketka. Už si podle mě docela podělal, tyjo. To podle mě docela podělal, protože teď bude mít málo elixíru a já tady mám napravo, se mi tady žene golem, právě s Víčkou, ale tady ještě nevím, že já mám na ruce Graveyard a Freeze, což je dost velký nebezpečí. A já to mám takhle dozadu. Tak, to si myslím, že nemusí být špatný a teď si tu takhle freeznem, on dal ještě daleko, wow. Tak to podle mě úplně, no úplně to nepodělal, ale to bychom mohli dát, co lidi, to bychom mohli dát, ano, za tři hvězdy, zero drinina. OK, první výhra, tak to jsem rád, protože jsem byl docela dost nervózní, protože říkám, od rána se mi moc nedařilo, tak jsem rád, že jsem to konečně zvrátil. A taky jsem potvrdil, že tady s tím deckem se dá hrát, ale samozřejmě to nedělá jednu hru. Jednu hru, ten deck, nebo když vyhraju jednu hru, tak najednou ten deck není superový, takže pojďme si zahrát další. Ještě bych to chtěl potvrdit aspoň minimálně dvouma. Tady Rezan už před náma brečí, vůbec nevím proč. Tak, co máme na ruce? Máme tam dvě Vičky, máme tam Freeze a máme tam Batmany. Teď tady v té fázi většinou bráním a čekám na to, co udělá soupeř. On udělá tohle, super, tak já dám Víčku. To se mi líbí. A teď bych mohl zahrát, že bych dal netopíry. Co on tam dal? On tam dal tohle. Že bych tam dal netopíry a připravil si Freeze a oni než tam dojedou, tak tady budou freeznutý a... to je škoda. A ty netopíři vlastně měli na tu věž. Dobrý, jde mi nikdo, ale po té více mi ale nikdo nejde, no tak to je super, tak to se udělalo dobře, i když jsem to úplně teda neplánoval, musím se přiznat. Dobře, tady už máme Exio, toho už mám jen tak by the way taky, ale nemám ho na dobrým levelu, proto ho ještě nepoužívám. A on to teď udělal dobře, takže já tady kolema, dobře, počkej, musím zničit rychle. Tak, Ex jde potom, takže to je v pohodě, tebe můžu zničit, tady máme, to je v klidu. Teď mě opravdu mrzí, že nemám, počkej, on mě zabije, dobrý, Valkýrka je taky pokrytá. Co, netopírky, a ono, oni to, oni mi to sestřeluje, netopírky, dobrý. Tak, ne, to jsem podělal, já jsem to měl vidět, lidi, omlouvám se, to jsem podělal, ano, vím to. Mám tady připravený ještě freeze, takže to tady rychle freeznu. To je škoda, že umřel ten netopír, já jsem s ním trošku počítal, tyjo. OK, nevadí. Ještě ubere, ještě 143, to není vůbec špatný, protože teď už je minuta do konce, takže to znamená pro mě, ježišmarja, dělej, teď jsem to udělal strašně pomalu. Oh my god, to tak nemělo být. Tady rychle nám najdvičku. Tak, rychle, super, teď si musím hlídat, měl bych mít na rukou šípy. Protože si musím hlídat, chápu. Musím si hlídat, až poletí další barel, takže to si, bych si měl docela dost hlídat. Tady dáme takhle, už letí, to je čudu, já to neubráním, a takže budu muset přijít do útoku. A to přecházím tady graveyardem. Tak, to bychom měli dát, aby do toho pár bych tam do toho mělo bouknout, super. A já už tady zezadu se začnu zase budovat army. Takhle. Tady by to chtělo asi nějaký freeze, super. Nějaký ty netopírky by to tady chtělo, aby jsme vybrali co nejvíc. A šup, tak. Valkýrka, jasný, chápu. Tohle. Já tady dám graveyard, abych ještě trošku zpozdil. Lol, teď se to podělal, ona tam je ta Valkýrka, ona mě rozseká lidi, to se podělal. Moment, není všem konec, nebo je? Ne, pokud útočí, na toho Hoga.
Tak, počkej, pauza. Ne, ona se teď střílí. Lol, má tady, ne, dvě princes tady má, Tak. Tyjo, jsem pod dost velkým tlakem, moment, graveyard, a už letí ty, a já nemám šipy, Takhle to vyřešíme, nevyřešíme, to je v čudu, není to v čudu, lol. Oh my god, co se to tady děje, ne, to... super hra, počkej, golemem to tady trošku zastavím. Tak, tady dáme to. Dělej, ne, já jsem ty šípy použil, já jsem blbec. To jsem mohl normálně lidi ubránit na remízu. To jsem podělal. Já chtěl, za každou cenu jsem chtěl dostat tu princeznu. No ale dobrý zápas. Napínavý, bavilo mě to. A máme teda jednu prohru, jednu víru, no. Což je právě pade na pade, no. Tak co říkáte, že bychom to třetí hrou rozsekli? Jinak ještě takhle, když jsem u toho klanu, tak moc krát děkuju všem, kdo jsou v klanu, že se o to staráte, protože ta komunita je opravdu super, je nás tady pořád 50. Vždycky, když se to vyčistí a třeba dva odejdou, nebo jsou vyhození, ano, jsou vyhození, tak vždycky, když přijde někdo novej, tak absolutně hned zapadne, je tady prostě super. Moc mě to tady s váma baví a moc krát vám za to děkuju všem co-leaderům, elderům a i členům vlastně, co se o to starají, takže díky, je to tady mega super. A tady Lumberjacka a tady pustí Rage a balónek, tak tady ten deck samozřejmě znám, ale balónek se tam, ale jo, dostal se tam, každopádně teď by měl mít málo, takže teď když budu mít štěstí a nesestřelí mi tu vičku, jakože nemám, ok, nevadí, ale já tady mám připravený freeze, dá si tam něco, dá tam dragona, dobře to udělal, dá si tam baby draka, ale tady to bychom mohli zničit, ano, tady lidi, ten graveyard a freeze, to je prostě mega. Tak, dáme tady najdvičku, aby to trošku zbrzdila. Ještě ono to tam občas šupne netopírky. Co ty netopírci budou nebo ne, oni je hned zničí, že jo? Ale dobrý, to máme ostraný. Bizarda, tak to tady dám vičku, ta vyšle skeletony, on bude střílet do toho a máme tady další balónek. Takže počkej, teď dáme takhle. Není tady Lumberjack, takže se o to starat úplně tolik nemusím a dám to sem netopír, aby to nezničili. Tak, super, ubránění, Valkýrka na cestě. No. On mi teď bude... Co tam je, Vizard? Poradí si s ním. Teď nemám nic na bránění ve vzduchu, takže tady dám golema jako štít. Takhle, ale on ten baby drak bude i po té věži, že jo? Ne, nebude, super. Tak, tady Lumberjacko. Tak, dám tady teď do všichni po golemovi, takže tady dám tu vičku. Zničí jedno, balón. Tak, ne, a zablbí, škoda. Každopádně, dobrý, golema tohle máme. Toho golema tam asi už nechám. Já bych to vzal možná teď trošku defenzivnice. Já vím, že tady to úplně, jinak já to nemám moc rád. Kor takhle ve videu bránit, ale občas se to prostě musí. A tady s tím bych si asi poradil jednoduše. Takhle. Super. Tam je Valkýr, nebo kdo tam ještě? Tam ještě někdo byl? Tak, a dáme tady golema. Balon by měl být tuhej, ještě předtím. Tak, a dáme tady golíka. Tak, tohle ty budou potom, takže sem dám Bedwiny. A tenhle by tam měl dojít a už by to po něm mělo střílet. Ještě nestřílí, takže ten golem tam dojde, ale tady mám připravený freeze. A je tam super. A co skeletoni, poradí si s tím? Oni jdou ještě na toho vyzádra takhle, no. Oni jdou ještě se trošku rozbombardovali, ale měl bych to asi ubránit. 10 vteřin, věřím si na to. Ne, tam je velký roj, já jsem měl. Lol! To si děláš srandu. Tak teď bych byl dost naštvaný. Teď bych byl fakt jako hodně naštvaný. Každopádně to je Clash Royale, no. S tím se nedá nic dělat. Tak jo lidi, já si myslím, že pro tenhle díl to stačí. Já jsem vám chtěl ukázat jenom tady ten deck. Dvakrát jsme vyhráli, jednou prohráli, ale tam kolikrát to byla i moje chyba, kor třeba s těma šípama. Já místo těch šípů plánuju tady zap. Dneska mi můžete dát vědět, já myslím, že ten zap je lepší, jelikož je levnější a je rychlejší než ty šípy. Což mi přijde jako dost velký plus, tak já si ho snažím nalevlit na level 10 a potom bych ho vyměnil za ty šípy. Čím bych právě ještě ten elixír, že už by to nestalo 43, ale 4,2, takže by byl ještě levnější. Ale dneska mi můžete dát vědět, jak byste tady ten deck opravili, napište mi do komentáře.
vaše, ne do komentáře, no do komentáře můžete napsat to, co bych tady měl změnit, ale hlavně na ty sociální sítě mi pošlete vaše deky a tě můžu do příštího dílu zahrát. A pro dnešek už je to všechno, já vám děkuju, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, budu za to strašně moc rád a my se uvidíme u příštího dílu z Clash Royale. Tak ahoj!